tady za teda organizátory, což je rodinný klíček ve spolupráci s městem a přírodickou společností Antonína Bečváře při gymnáziu. Vítám zde samozřejmě přednášejícího pana docenta, jsem velmi rád, že si udělal na nás čas. Rodinný klub Klíček uspořádal 22. dubna v rámci oslav Dne země přednášku docenta doktora Antona Markoše. Najednou se ukazuje, že je tady neustálá nerozdováha, neustále se mění atmosféra a opravdu se mění. Co myslíte, jak dlouho by kytky vyhnuly, jak dlouho by vydržel kyslík v atmosféře? 15 milionů let. A to milionů let, protože by reagoval za prvé s dusíkem, dusík hoří v atmosféře, akorát musí vždycky zapálit nějaký blesk nebo spalovací motor v autě, tak jsou vyhnutelné oxidy dusíku. Takže hořel by dusík, hořely by lesy, oxidovaly by se všechny plyny, které lítají ze sopek, no a oxidovaly by se horniny na povrchu a tím pádem postupně by se kyslík zmizel a slovo. A to stalo by se to dorovná. Takže si jsou tady ty kyty, které vám zase koukují spát. Přednáška s názvem Teorie Gaia po 40 letech se konala na Brandýském zámku a zabývala se vznikem a vývojem života na Zemi. Akce proběhla v rámci projektu Zdravé město a podpořilo ho město Brandýs nad Labem, Stará Boleslav.